se vede lidi, vidíte u dalšího DC rozboru. Dneska to máme novinky týkající se DC seriálu. A že jich fakt hodně. Nebudeme to protahovat, protože jich no fakt hodně. Takže se do toho hned pustíme. Objevila se zatím nepotvrzená informace, že by se Konstantin mohl objevit v budoucnu v seriálu Legends of Tomorrow. Podle všeho by se objevil ve druhé řadě a to natrvalo, díky čemuž by se stal členem týmu. Zatím nebyla potvrzená druhá řada tohoto seriálu, ale očekává se, že v průběhu příštího roku bude. Na oficiální zprávu ohledně Konstantina si budeme muset počkat, ale pokud se tak stane, nejenže Konstantin dostane šanci, ale jeho účast potěší mnoho jeho fanoušků. Ještě chvíli zůstaneme u Legends of Tomorrow. Další nepotvrzená zpráva se týká herce Stevena R. McQueena. Slyšet jste o něm mohli, když se spekulovalo, že si zahraje Nightwinga v seriálu Arrow. Podle všeho by se mohl objevit ve druhé řadě seriálu Legends of Tomorrow. Teď je tu ale otázka. Koho by si zahrál, pokud by se objevil ve druhé řadě? A poslední zpráva se týká jak seriálu Supergirl, tak seriálu The Flash. Také podle nepotvrzených zpráv se stanice CBS chystá do seriálu Supergirl přivést hlavní postavu ze seriálu The Flash. Lépe řečeno, chystá se crossover. A to prý v květnu roku 2016. Plánovalo se, že seriál bude mít jen 13 dílů, ale jak to tak vypadá, bude mít 22 dílů, jako každý seriál. Podle mého názoru je hlavním důvodem crossoveru malá sledovanost Supergirl. Pokud se tak stane, bude Supergirl další postavou z jiné stanice, která se objeví v DCCW univerzu. No, tak to bude z mojej strany asi tak všechno. A já doufám, že se tyhle ty všechny zprávy potvrdí. Protože kdyby tohleto všechno bylo v jednom univerzu, byla by to prostě podle mého názoru paráda. Takže uvidíme, jak to dopadne příští rok, jestli to potvrdí, nebo ne. Tak, lajkujte, komentujte, pokud máte nějaké otázky ohledně DC Comics. Sdílejte, šerujte, pokud jste ještě nedali odběr. Subscribe, tak vám přizadejte, protože to je motivy k tomu, aby byly další videa lepší, určitě bude častější. Pro více informací a zároveň, abyste měli přehledu aktuální na mém YouTube kanále, se podívejte na moji Facebookovou stránku Flottin94. Odkaz na tuto stránku najdete v popisku tohle videa. Jo, a ještě i připomínám, dal jsem si challenge do konce tohle měsíce, což je listopad. Překonám hranici 400 odběrů a aktuálně mi chybí 11 odběrů. A tak vás prosím, pomožte mi překonat tuto hranici. A předem vám děkuji za vaši pomoc a za vaši podporu, protože nebýt vás, tak by ten kanál dneska vůbec nebyl. Fakt vám ze srdce moc děkuji, vám všem. Tak to už bude z mojí strany úplně všechno u dalších videí. Čau.